Takže čau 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 lidi, vidíte to nové videa, je to věc zpátky u Juraška 5 a jsem tu já a Splixík. A teď ten to tady nemá co dělat, ale má chudě, tak třeba nám něco dá, co? Jo. Ne, tak nevím, tak se a jenom boty. A minulý jsem natáčel video, tady z tohle toho a to se ho natáčím. A oni teďka budou vycházet videa trochu častěji, protože my nám včera namontovali rychlejší internet, takže se mi rychle nahrávají videa a budu do toho mít větší chuť do toho natáčení. Takže řeknu vám to takhle, normálně se mi to video nahrává tak 6-5 hodin s tím starým internetem. Teďka máme internet za 300, měli jsme ho předtím taky za 300 a prostě a teďka se 1,5 GB video, což je hodně, hodně velký, vám řeknu. Jo, čau. Čau, se Potkane, je, to je CZ Potkan. Ahoj, Potkane. A, takže teďka jak se máš, Potkane? Teďka se mi to video nahrává jenom 30 minut, takže myslím, že je to velký rozdíl a mám to zase vyčít. Ne, počkej, já nechci tady tohle. Jo, tak dobrý. Flix, psal jsem si s tebou na Skypeu. Počkej, opravdu Potkane? Co? Počkej, já nemůžu psát. Jak mám psát? Na, ber nebo nech být, chlebiček. No to nejde. Ne. Tak jo, počkej, jdeme na to. Jurášku, pojď za mnou. Jurášku. Pojď za mnou. Jurášku. Tak tady tohle asi video nebude, ok. Toto bude video, proč by nebyl. Tak, kam jdeme, Flixíku? Co nás u těch počkej, počkej, tak pojď za mnou. Kdy? Oh, já jsem taky dobrý parkourista. Takže tady jde po tohle rohu, aby se to dalo. Počkej. Kdy? Já se vám přiznám tak, vy prostě se mnou furt chcete volat, ale já se vám přiznám tak, já prostě... Bacha, záda! Nikita! Pojď si, Nikita! Lama! Pojďte, pojď, to hacker, hacker, pomoc, hacker! Pomoc, Nikita. Počkej, tady je Nikita, tak někdy já se zmu čepicu. Nikita? Nikita. Nikča. Po Nikite. To je po Nikče. Pojďte, vezmeme to s kratkou. Jo, okej. Okay. Jo, ale mu říkat že... Nikča. Ona má ironový čas, pejte, Klejsíku. To je pro tebe, dáleček. Tak jo. Nevyjadřuju se. Jo, tady je Meloun. Ona to přežila! Ona má spadla z takové výška, přežila to. Hackery. Tomu si říkaj, jo, Iron Chest plášť. Meru dom. Jo, ale já vám to řeknu, tak vy prostě se mnou chcete volat, ale prostě nedá to vybalám. Prostě někteří, jo, pojď, prostě se tam ptají, chcete volat, ale prostě nechci vybalat, prostě mi to je, to prostě, vůbec no. Nechci vybalat. Tak počkej, jak jsou, ale vidíš tam tu houbičku, tak já tam půjdu, já mám rád se z těch houbičky. Jo? Tak bacha, tady je Nikita! Hekrině, pomoc! Já už zabiju! Ne. Jo, mám čest plášť! Příště nehekuj, tak. Jsem zabil, pojď. Počkej, tady je... meč? Gold sword, jo, jasně. Já se vezmu gold, protože gold pozor, vypadá... Pozor, jdem do něj! Tam na cheaty, pozor na něj. Jo, super, on tady pro tebe nějaký věci, akorát ty gatě spadly, no ale. No, asi pro tebe nic nemám, no akorát ta jedna mečina. Jo. Už jsem civilizovanější. Bacha, full diáci, jsem dead, kurňák. Já už drhám. To musím dát. Mám tak cool věci. Jo, jsem na spawnu. Jurášku, chceš... Co? Ty zpátky jsi... svoje věci. A nebo tady, co se potkáme našemu máš... velkému kámoša. Potkane, chceš to? Jo, a moc? A kam? Máš? Aby si neplakal, když si lám. Thank you. Jdeme. Tak jo. Ty máš zase všechny věci? No. Tebe nezabili? No zabili, no, no že já mám čest celé velký zásoby, co jsi to říkal. Ha. Pojď, jdem tady, jo, co se potkám, budu chodit sama, že jo.
Já bych si to dala. To že já mám rád potkany. Tady si můžete vzít gátě. Alotky, fixíku. A tak asi jdeme pro botičky. Pro botičky, fixíku, pro botičky. Jo. Jo. Tak. Jo, nehodil jsem. Asi nespadnul. A teď asi jdeme pro paušny. Pro paušen, fixíku, pro paušen. Dobře, ty rád říkáš fixíku, že jo? A pak si musíme jít pro jídlo, protože žádný ne... Je paušen! Je tu. Kam jde? On si jde asi pro Iron Match, OK? Asi jsi mu co nejvíc. Tak počkej. Pomoc, hacker! Můžu hacker, po něm! Tady pozor! Ho zabiju! Ty dám ty hackery tady cheatovat, jo? Tak ty budeš hackovat! Tady si budeš jako flájit! Ty dám? Ne... On flájí! Pomoc, fuliak! Pomoc, fuliak! Víš co, fuliaku, já pojď té tvé kamarádkyně teda nepůjdu, když jsi takovej. Jo, tady jsou koláče! Blesku. Neříkají ti blesku? Já jsem blesk, namydlený blesk. Ne, jsi třesk, blesk, zpomalený blesk. No to ty jsi sama mý, takže my si tady pěkně hodíme regenery. What the fuck? What the fuck? Jako vážně, ale vážně se nabíjat. Ale bo co kdyby jsme si zahrali i Bedwars Mixíku, takový malinký mixíček. Jo, dobrý nápad. Dobře, takže my jdeme tady. Tak počkej, já se nejdřív musím dostat na spawn s svými dobrými věcmi. Okej, okay, okej, okay. Jo. Takže my to tady stopneme a uvidíme se na Bedwarsu. No asi jo, takže to bylo trošku takové krátké tady toto, ale no. Tak, teďka jsme tady před portálem, kde skočíme do Adeny, jsme tady s Jarouškem. Dva. Jedna. Teď. Jste tam? Jo, jsme tady všichni. A budeme red. Okej. Okay. Jsem red. Okej. Okay. Jo, ne. Počkej. Tak jste blue. Tam všichni? Tak co budem? Blue. Jsi blue? Jo. Cože? Jo, ale tak nic no. Tak my jdeme na další arénu a zvolíme se znova. Zatíši rád červenou. 2, 1, 3. 1, teď! Pojď, dělej! Red. Jo, jsme všichni red, jo, super. Jsme tam všichni easy. Easy game to play. Okej, okay. Tady je domeček, počkej. Já jsem trošku zapomněl, že natáčíme. Blesku. Jo, všichni. Musí tady být 14 hráčů. Kolik nás tady je? 6. Takže ještě... pár čísel. Jo. Takhle. Jo. Ještě 7 hráčů. Musíš džep. Jakože džim. Počkej, co to je? Jo, takový si americký. A proč nemůžu ven z toho? Je to lomeno donate, co to je? To jako napíšu donut, to mi dáš nějaký donut, tak asi ne. Tak jo. Teďka pojďme na Bedvorsky, jsme dlouho nebyli na Bedvorskách. Já jsem vlastně samotně dlouho nehrál Mine. No. Asi tak to bude. Tak protože já jsem měl takovou období, já jsem byl týden na chatě a... Jinak mimochodem se musím pochlubit, já mám sluchátka nové, takže by ten zvuk měl být u mě už konečně lepší. Takže asi tak. Vadí mi trošku, že Jurášek nic neříká. Já bych si říkal něco domluval, tak. Takže určitě pojďte se vykoupat tady do bazénku, když máte dítě. Jo, tak jo, bazének je cool. A my tak jsme půjč. Dneska, my teďka máme tento týden příměstský tábor, všichni to asi znáte, když si to si na Intašu. A byli prostě jsme... vás rodiče napíšou, i když o tom vůbec ten, a chodí na nějaké akce, když je vám to úplně ukradený. No a ale takhle to asi... dneska to bylo dobrý, jsme byli na Bobo V dráze, Bobé která dráze. Dáte mi do Olomouce v nějaké ty drsné vodě. Počkej, já si to pamatuju.
Je to hrubá voda. Jo, na hrubé vodě a tam to je prostě úplně epic prostě. To je úplně epic, tam prostě musíte jít, to je prostě úplně epic. Tak a my teďka máme čas do 30, musíme tu hru zahrát úplně rychle za 10 minut. Tak jo, jeli jsme tam jakýsi postiženým vlakem. Mm-hmm. Vypadal fakt jakože divně. Ale jo, byl to docela rychlý. Jako ta nádraží jako vypadalo, že se nespravovalo od druhé světové války. No, ale to je v pohodě, to je jo. V pohodě, jo. To je prostě v pohodě. Měli jsme tam tři jízdy zadarmo, takže to bylo jako super. No, ale pak jsme si museli už doplatit sami, no a tak stalo to jenom pár korun. Pár. No, tak pajsku. To je teda vlastně pro mě pajsku, jinak pro ostatní 28 korun. Tak, jsme tady. To je pěkná mapa. Tuto mapu znám, tu hraje i Madovan's Plan B. Jmenuje se, myslím, že nějaký... To bylo Island, nebo jak tak, ne. Jmenuje... Island, kde jste? Tak. Jej, ahoj. What? Kde jste? Já vím, lak. Já tady vidím jenom... CZ potkaná. Já tady nevidím nikoho. Já vidím jenom CZ potkaná. Tak, my tady úplně speed game to play. To mají asi hodně bugnuté. No, to nevadí. To mají tak bugnuté. Jo, tak už konečně asi... vidím aspoň CZ potkaná. Už vidíš CZ potkaná? Aha, jop. Já ho taky vidím. Oni už jsou na středě, já si ze mě... Cože? Prču. No oni jsou na středě normálně. Aha. Počkej, takhle. Pravda, že se umím stavit hodně rychle, že bych zase uměl stavit tak rychle, jak třeba mávám, to zase ne. Tak. Si vezmu tady babiččinu hůlku a ten lag mi docela jakože vadí. A kdo tady postavil tu cestu? Pozor, to je noob! Já? On na nás jelovák, musím ho zabít. Neboj v pohodě, já tam vidím, jak ty tam do toho mlátíš, ale nevidím tebe. Hojo! Já jdu do těch jelováků. Já jdu taky k někomu. Čau. Co jsou? Učil jsem jim pětku. Dobře, já teda spadnu. Počkej, tady se potkán. Jak jsi myslel, počkej. Co se potkán je fula? Tak jo, to je barec. Jo, už vidím a i tebe. Co se fula? Happy day. Já vím, day. To musíš jako kdybych cípnout, aby tě viděli. Super, vidíš ty mě? Jo, vidím. Konečně. No, ale škoda, ale jak nějaký iron. Potřebuji jeden ironek po spiksíku. Já nemám žádnej. Už mám jeden ironek. Jasně. Tady máš. Dobře, můžeš si to nechat, ten iron. Green jsme, Janoušku. Tak dobře, takže to byla jako docela rychlá hra. Jop. Tak já jsem zničil jelouváky. To je obrana 2. Kolik stojí meč a obrnko? My já dost meret. Ano. Kolik stojí meč a obrnko? Meč a obrnko? Dvojko je čistý jadu a nejlepší meč stojí 3 a 3. A normální? Jak jako normální? No neč, prostě ten level pardon. To je jeden. Iron. Tak to si tady koupím. Chtěl aspoň nějakou bojovou výzbroj. Tak. Tak zkoupíme 300. Jo, a jestli jste neviděli to předchozí video, ten troll. Tak se na to určitě podívejte, ta past je fakt úplně trollovitá. Je to prostě úplný troll tamto. Celé video. Čau, co se potkane? Co se potkane je velice smradlavý. Čeká? Tak, protože je to potkán, no, ale... Že bych možná šel na green? Kdo šel možná na green? No já, že bych možná... Pomoc! Oni jdou po mně! Pomoc, hexi, oni mě určitě zabijou. Sučíci, pomoc! Help me! Jdu! Vyrážku, já jsem tvůj hero! Dobře, nejdou. Kde se...
Dobrý den, dobrý den, dobrý den, dobrý den, dobrý, dobrý den, den, dobrý den. Den. Yes. Hello, yes. Yes, yes, yes. It is. Ne, počkej, to je nahoře, aha. A že? Kdo má bloky? Já. Dobrý. Tak bez musím tě postav tady schody. Za sebou lol. Máš. Lol. Seď. Lol, buk. Počkej, to neudě pomoc. Nič to. Jdu tady tudy. Tak jdem. Tak si to tady dokoupit pana lučišníka. Jo jasně, teď tuhle mapu už chápu. To tolik jablek. Musím koupit pana lučišníka, tak pane lučišníku, budete mi tady hodit snipit. Tak. Jo Janošu, to jsi vážně borec. Počkej. What? Jo jasně, on je zničil betku. Já už se tady učím jejich jazykem. Protože ale to nejde jako poznat, když je to červený head, tak zničili bétku. Tak máš zničenou bétku, když je to C, zelený ECTB, nebo co to je? ECTB, ano, no, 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 ta, tak. Tak já tady takhle schodil jsem yellow váka s věcma. Tím pádem už je jenom jeden yellow vák. A ten je tam na tom ostrově, aj, a fuck, že bych ho zabil? Škoda už není. Tak škoda, počkej, já tam jdu helfa. What? On má něco pak na sebevraždu. On má něco skočil dolů úplně. Protože oni byli sami. Já bych z nich dostal věci. To se nevyplatí. Bo u tebe možná jo. Tak počkej, musíme... Co počkej, my se... To prčic. Co je? To prdil! Jo! Easy game to play! Go. GG. Tak. Tohle bude asi všechno. Takže toto... sice to bylo nějaká krátký video, ale zase jich bude víc. Ne, Rošku, už nebudeme do arény. Protože prostě... Takže nevím, tohle video bylo velice super, tady si pěti vyhráli jsme ve Skywarsu. Dneska bychom se moc nedržel, ale doufám, že se vám tohleto video líbilo. Ano. Určitě dejte like. Odběr! I odběr potěší. A jestli chcete další pokračování, tak tady... No, tak já jsem tady na lobby, ale to je jedno. A tak jsem tady tak na lobby, tak jo. Takže prosím musíte, tak prostě tady musí být 10 lajků, aby bylo zase další pokračování. A určitě se podívejte na to, protože to si video ten troll a co bych tomu ještě řekl. Čau. Čau.